Vůbec poprvé se pod hlavičkou lidí vozíčkářů v Brně setkali lidé s tělesným postižením na jednom místě s cílem zažít pořádnou diskotékovou zábavu. Vždy burácející a velmi populární klub Fléda v Králově Poli obsadili skutečně neobvyklí hosté. Konalo se tu takzvané novoroční vrtění. To je prostě obyčejná dýza, obyčejná diskotéka, kterou jsme si už pořádali pro zaměstnance, pro klienty, prostě pro sebe. Myslím si, že takové akce jsou důležité, proto aby i lidi s postižením jakýhokoliv druhu mají právo se bavit. A podle mě, když těch akcí bude víc, tak třeba přijdou i zdraví lidi a bude to takové dobré prostředí na nějaké jako poznání různých světů, řekněme. Návštěvníkům se při vstupu do tanečního klubu naskytl zajímavý pohled na tanečním parketu, u stolku i kolem baru byla cítit spousta pozitivní energie. Mám tady hodně svých kamarádů, takže s nimi jsem tancovala a myslím si, že určitě dojde i na další tanci třeba s lidmi, které úplně tak neznám a seznámím se. Hrál jsem na akci nebo na svatbě pro hluchoněmé, což bylo trošku horší než tohleto a toto je úplně perfektní akce. Muzičkáři tancují jak úplně tak zdraví, úplně paráda. Zda se bude brněnské vrtění opakovat, zatím podle pořadatelů není jisté. Vrtění děláme poprvé, kdysi dávno jsme se tancem zabývali, tak jakoby občas, ale to se nám to tak jako z ničeho nic přišlo, že by to mohlo být zábavný, tak jsme to udělali. A jestli bude další ročník, a jestli to vůbec budeme počítat, a jestli budeme dělat tady v tom novoročním období, to zatím vůbec není jasné. Uvidíme, bude, třeba to začne žít svým vlastním životem, taková ta akcička. Liga vozíčkářů v Brně funguje od roku 1990. Organizace má svým klientům rozhodně co nabídnout. Především jim pomáhat žít takový život, jaký oni sami chtějí, i navzdory jejich postižení.